Já vás vítám u dalšího dílu na Zaklínač 3. V minulé epizodě jsme si slíbili, že si ukážeme vlastně zaklínačské zbroje. Takže jsem mi docela trvalo za kamerou, než jsem je všechny vyrobil, protože mi chybělo docela dost surovin a musel jsem pár věcí i prodat z truhly, abych měl vůbec nějaký peníze, takže když se koukneme na můj finanční stav, tak to je 268 korun, což je docela fakt jakože málo. A takže nejdráž mě snad vyšla ta sušená dražší kůže, nebo jak, to, jak se to jmenovalo vůbec, když se kouknu na tu výrobu, tak řemeslnický materiál a on je tady úplně dole a já jsem nevěděl, že se dá vyrobit, jo, já jsem na to nekoukal, takže jsem to doma u těch obchodníků kupoval a já jsem jich potřeboval, já nevím, možná tak třeba 6 nebo kolik a ona ta jedna stojí asi 500, jo, u těch obchodníků, takže já úplně, oh, no ty krása, prostě měl jsem asi 11 000 jenom a vyrobit to teda byla teda fuška a takže já vás vítám u dalšího dílu na Zaklínač 3. Minulé epizodě jsme si slíbili teda, že si ukážeme zaklínačské zbroje. Teda trvalo mi docela dost dlouho za kamerou, než jsem je všechny vyrobil. A hlavně byly docela dost finančně náročný. Když se koukneme na můj aktuální stav, tak to je 268 korun. Takže opravdu nic moc. A nevšiml jsem si, že tady ve výrobě, když se kouknu na řemeslnický materiál, tak je tady ta sušená kůže drakovitých a nevěděl jsem, že se dá vyrobit právě, jo. A to je právě ta sranda, že jsem jich potřeboval asi dohromady třeba 6 a ona ta jedna třeba stála u obchodníka třeba 500 korun a ještě neměl úplně všechny, takže jsem musel na Skellige, musel jsem v Novigradu a prostě všechny ty kováře a zbrojíře prostě to obskákat a prostě je vykoupit tady ty kůže, jo. Takže nic moc, no. A měli jsme původně, vlastně v minulé epizodě jsme měli kolem 11 tisíc, takže jsem potřeboval ještě prodat asi 3 věci z naší truhly, abych vůbec měl peníze na toto všechno vyrobit, jo. A koupit vlastně, protože vlastně když se to vyrábí, tak to ještě taky něco stojí, jakože nejenom ty suroviny, ale ještě i ta výroba něco stojí. Takže tady to je ta medvědí teda. Na sobě bychom měli mít snad i kočičí kuši. Jo, medvědí jsem nechal v truhle, protože tady to mělo o něco lepší útočnou sílu. To už jsem vlastně ukazoval v minulé epizodě. A teď se teda koukneme na ty ostatní teda věci. Takže počkat, já ukážu možná i ten meč. Takhle tady ten stříbrný většinou mívá takhle toho medvěda tam. Já nevím, jestli je to úplně tak vidět. Jakože, jo, trošku to tam je vidět. Takže dobrý. No a tam medvědí právě jakože je taková nic moc. Jako je taková, nevím, nemastná, neslaná. Ale jakože je zase fakt jakože nejsilnější z těch všech, jakože má nejlepší ty parametry. Takže když se kouknu potom jakože na tady ty věci kočičí, tak je to minus 10, vlčí minus 10, ocelový kočičí minus 8, vlčí ocelový minus 8. Jo, tu Griffy, tu jsem si dal do truhly, protože tu jsme nosili do teďka, takže mi bylo zbytečný tady mít v inventáři, když jsme ji jako teďko měli x epizod, jo. Takže a samozřejmě byla o něco horší, protože byla level 26 a teď to jsou tady ty zbroje, co mám teď momentálně v inventáři, tak ty se pohybují kolem levelu 29 a 30. Takže se oblíkneme teď tu vlčí. Ačka, tady to je kočičí boty a vlčí pěstnice a kalhoty. Tak to vlastně vypadá. Já to ukážu také i na světle. Jo, takže vypadá to super, i ta vlčí. Tady tu správně bychom měli jako nosit, jako správný zaklínač kvůli vlka. Když už máme ten vlčí medailonek. No, a ještě ukážu tu kočičí. Ještě jsem neukázal ty meče. Takže vlčí a tady je taky vlčí. Tak, a já to ukážu zase, je tam vidět ten vlk. Jo, ono tady dokonce. Co to tam je, jo? To nevypadá jako vlk, nebo jo? Těžko říct. No,
Má to každopádně takhle jako dvě hlavy. Tak a teď se koukneme na kočičí. Tak to je toto, toto a toto. Tak a to taky vypadá luxusně. Jakože... Nevím, ta kočičí se mi líbí snad jakože ze všech nejvíc a ta vlčí. A ta medvědí teda. Ta griffy zase působí takový jako takový nil... Takový styl Nilfgaardský prostě, no ale tohleto. Jakože to i to nám hezky sedí. Takže já nevím jako kterou budeme momentálně mít. Asi na tuto epizodu zvolíme teda tu medvědí. Nebo ne, tu si necháme naposled. Protože má vlastně nejlepší ty parametry, takže si ji dáme až jakože naposled. No. Takže si tuto tu epizodu si dáme kočičí, příští si dáme vlčí a potom budeme nosit medvědí, nebo uvidíme, jak to uděláme. Každopádně zvolil jsem teďkon, aby jsme si dali nějaký penízky, tak tady mám zakázku Ztracený bratr, najdi pohřešovaného bratra v dole, poblíž hospody na rozcestí. Takže by se nám každá teďkon pětka hodila. Tak, a jdeme tady vyšetřovat, jestli vezmeme nějaký věci. Potřeba dużo siły, żeby zrobić coś takiego. Ślady jakiegoś potwora, czworonożnego. Tak, máme vůbec ty meče, takhle ty... Jo, máme dobrý kočičí. Tak. Tady trošku rozsvítíme. Ježiš, ne. Ty krása, už jsem myslel, ty vole, že se tady ještě zabijeme. No, je tady tma strašná teda, jako. A teď jakou stranou se dáme? Aha, což se obudilo. Sakra. Říkej mi, že už je to tady někde. To vypadá, že už je to prostě tamhle. Tak já nevím teda, jakou stranou se dáme. No tak tady jsme byli dostatečně blízko ty potvory. Tak to zkusíme druhou stranou. Tak, vypadá to, že jsme měli jít spíš tudy. A tamhle nějaká truhla. Ta počka, oni vedou stopy tamhle. No, tak tudy se asi nemáme hned jakože vypravit, že jo. Ale nákres černý jednorožec. Jakože já si většinou ty jeskyně chci projít jakože všechny. A vzít si ten loot jako všechen právě, protože už se třeba jako já se nerad jako vracím furt, jo. Krev vypadá na svěžou, ale čau brat. To viděli jsme tu, počka, tam jsou stopy dole. A tady nějaký mládě. Ježiš, tyva, co to je, ale... Tak, tady už nic teda není. Tak, a tady jsme byli. Nebo kecám? Jaj, tak se musíme vrátit. Ježiši, takže já se omlouvám. Takový trošku náročnější v těch jeskyních, no tak to jako co se dá dělat. Tak, to bylo jako všechno, jo, tohle, okej. Okay. Ještě jedna ofiara. Młody osobník, matka musí být nedaleko. Takže tady to bylo jenom takový jakože předkrm. Tak jo. Tak, ježiš, ty vám mě nějak blbne kamera.
A nebo blbnu já. Už ne, taky nevím. Tak, tady je to teda všechno. Vylezeme tady to nahoru teda. Ne, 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 ne. A dá se to vylézt tam. A musím lépe to tady vylézt. Tak. Tady by mohl být nějaký loot. Jo, jsou tady... Super. Je tady docela hodně těch glyfů. A těch kamenů. Tak se mi to líbí. Co ty tady děláš, holka? Co tu se stalo? Zaatakoval nás. Bogově nevím, co to bylo, ale mělo ze 4 lokte. Pověz, či resta. Nežijou. Vidí mě. Pomští jich. Zabijte bestie, prosím. Já nemám čím zaplatit, ale brat Mikela. Tego, co nás tu připravadil, jest při pieniądzu, to ci vynagrodí. Znajdete go v karčmě na rozstajach. No neboj, o to se postarám. Aby mi tady někdo zaplatil. Tady je co? Mhm. Dobrý no. Ale... Počkat, já to teďko nechápu. Příšera je asi i tady? Ne, počkat, tady je východ. Ježiši Kriste. Jo, už to chápu, to byla taková jakože zkratka. Tak, jdeme za tou potvorou, tady se musíme tam potopit teda. Někam. Čekaj, kudy vedly ty stopy? Ty vedly sem. Jo, sem do té vody, super. Já se omlouvám, že to také prodlužuju, jo, ale tak udělám tuto epizodu trochu delší, protože jsem docela kecal, ukazoval jsem zbroje a takovýhle. Takže budete mít takový trochu bonus. Tak, a už by to tady mělo být, protože já chci stihnout vlastně jakože dvě zakázky. Tak, a já teď nevím, jestli by bylo lepší, se spíš asi si dáme kočku. To bude asi lepší, než furt držet tu louč. Takže prvotřídní kočka, šup, kopneme si to tam. Toto si schováme. Ježiš, co to je? Co to je? Mhm. Tady je co? Tady dole. Tam je asi východ. Řekl bych. No, tam tudy se asi dostaneme ven. Tak. Krev, mięso, soki trawienne, pokarm dla młodych. Krabopająk i to jadowity. Mhm. A nějaký maličkatej. Ta dvě mouchy jednou ranou, pojď. No jen tady zničíme tady ty vejce, nebo co to je. Tak, tady žádná truhla není. A dokonce žádný loot z něho není taky. A tady je krabička, truhlička. Tak, kudy tak? Asi tudy, že jo. Bud ze znakiem mistrza Zeluwy. Tyle zostało z ciała. Sam się nadstawiasz. Asi boty mocno chutnale. Dobrze. Ale...
Tak pojď. Ježíš, ty vole. Ty nehoříš. On nehoří. On nehoří. No tak jak to, že nehoří, ty vole? To se mi nelíbí. Ale. Ty vole, potvora jedna. Ne, nestřílej to na mě. Takže použijeme asi hrom. Protože nevím si s ním rady. Tak, myslíš, že ti to pomůže, jo? Ale. Ta pohoď už ti zbývá troška jenom. Trofeum dla brata Michaela, na dowód tego, co tu zaszło. Tak, to je přece jasný, že si vezmeme trofej z té potvory. Tak, ono to mělo dokonce takovýhle hnusný to, jo? Takový záda, zarostlý. Tak, nákres nějakého krotiče. Ale holka má u sebe sušenou rybu. Tak, a kudy se dostaneme ven? Tak, tudy asi ne. Tak jeskyně by měla být prozkoumána. A jdeme teda zpátky. Tak řekl bych, že zpátky asi půjdeme. Už se budeme muset tady potopit, ne? Nebo? No, zkusíme to. Tady nic není. To je takový jakože ideální schovka pro truhlu. Tak vypadá to, že asi ne. Tady stopy v té potvory, a to jsou jakože, kdybych chtěl cestou tam. Ta už tam dochází dech, to není dobrý. Tyva, tudy se tam najde, že jo? Já musím rychle do inventáře. Tyva, ale kde já mám tu, jak se to jmenuje, kosatku. Tak. Tak, to jsme se dostali asi zpátky, co? Nebo já fakt nevím, jako kde jsme. Kde jsme, sakra? Tady nic není? Fakt, že ne? Ty kokos. Kam jsme se to dostali? Tak, půjdeme radši zpátky. Ty kokos, no tak to jsem nechtěl tohleto, aby jsme tady byli jenom ve vodě. Půjdeme to radši normální cestou. Aha, a to je zase do vody. Tak jo.
snad je to už jakože naposled tohleto. Jasný. Takže kudy jsme přešli, tak tady i odcházíme. Ježíš, ono i prší, no tak to je úžasný. Tak a půjdeme si pro odměnu. Zavoláme si klapnu. Jedeme! Tak, jak je ono to daleko? Docela daleko, no. Není tady žádná značka poblíž. A vlastně značku ani potřebovat nebudeme, protože už tam jsme. Przynoszę złe wieści. Twojego brata zabił krabopająk. Jedyna pociecha w tym, że go pomściłem. Ładna mi pociecha. A mówiłem, Mikel, czego się rwiesz, żeby obcym pomagać? Siedź na dupie, bo nieszczęście będzie. No i czego tu sterczysz? Cudem nieszczęściem się żywisz? Nie. Żywię się kaszą z omastą, jak każdy. Więc zapłać, żebym miał za co ją kupić. Zapłaciłbym, gdybyś Mikela żywego przyprowadził. Nagroda mi się należy. Dawaj pieniądze. Nagroda należy... Weź... Ale svině nám nechtěla dát peníze. A 180, tak aspoň něco. Tak a teďkon zabij Griffa. Tak a on je až někde tady. A už ho slyším. Au. A tady je dole. Sodácká zakázka. Šest měsíců plných korun, co zdá být jaksi vysoká. Ty tři měsíce, které přepokládáme této zprávě. Stačí mi to se na paměti, že očekávám rychlá konečné řešení těchto potíží s příšerou, pokud zjistíte, že daný úkol je nad vaše síly, jste povinován vrátit každý mě nějak zpátky předem. To se zařejmě, aha. No prosím, vzělí zlecení přede mnou, s nagrodou platnou z góry, vyšší od mojej. To je sere, no. A očividně Griff zůstal živej.
Tak, to bychom měli. Tak, teď se tam nějak dostaneme. Jsou vlci. Volně. Co to je tohleto? Jeď potkám. Hejno ptáku, nebo co to mělo být? Napřed. To tady v tom lese se tak blbě tady jezdí s tím koněm. Tak, ještě jsme na cestě. Tak. A než si to tady vybereme odměnu za tu zakázku, tak si tady vybereme ty truhly, které samozřejmě oni tady nepotřebujou, že jo? Tak, a mělo by to být, hele, ještě pytlíček tady sničím. Ty dáváš oglušení? Tak, já. Hans Cidaris, Condotier. Mám potvora do zabicia. Zainteresowany? Pozbyłem się tego potwora. To był gryf. Archegryf. Jestem wdzięczny. Arcy wdzięczny. Proszę, twoja nagroda. Chwila. Poznajesz ten list? Wzięliście kontrakt. Nagroda była płatna z góry i wyższa od mojej. No co poradzę? Tak to jest w interesach. Pośrednik dostaje najwięcej. Dostać to ty możesz w mordę, cwaniaku. Złoto. Już. Taka rada na odchodne. Nigdy więcej nie próbuj oszukać Wiedźmina. Nigdy. To czekał jsem, że dostaneme przez piču, ale... No, ty kraso, tak to dawaj. Jakože my jsme se vydali tylko na hodně peněz, takže... Tak, já si tady odkřížku tady ty věci, co jsme tady měli, takže tady jsme totiž měli jakože ten úkol, tady jsme měli toho gryfa, tak a tady je taky něco, počkat, tam bychom se mohli podívat. Jedeme! Už ani nevím, co jsem si tam zaškrtával. Tak se tam radši podíváme. Tak, ale jakože asi nějaký bylinkář, no. Tak by se nám hodily bylinky. Tady má plnou zahrádku. Občas takhle jakože sklidit ty zahrádky u těch bylinkářů není úplně tak zas tak špatný. Ranořín, tyhle, ten jsme zrovna něco potřebovali, myslím. Černošípek, ten asi ani ne, ale tak vezmeme to všechno. Verbena taky nevím teďkon. Vítaj. Já v sprawie zlecenia. Uf, wreszcie ktoś się raczył zgłosić. Ciągle słyszę, że bieda, ale jak daje pracę, to chętnych nie ma. Ludzie po prostu są leniwi, od co? Do rzeczy, jeśli łaska. No oczywiście. Wybaczcie, gadam tyle, bo się denerwuję. Tyle czasu minęło i żadnych wieści. Ech. Wysłałem mojego ucznia, Folkerta, do Trupiej Kniei. Wiecie, to te lasy niedaleko folwarku Martina Fei. Akurat kończyły mi się włókna Han, a tam rośnie tego od cholery. No niech zgadnę. I nie wrócił. Nie. Proszę, znajdźcie go i sprowadźcie całego z powrotem. Nie mogę niczego obiecać, ale poszukam go. Chłopak ma jakieś znaki charakterystyczne? Bo ja wiem, jest niziołkiem, jak ja. Ma jasne włosy.
To wystarczy? Musi. Bywaj. Tak a dokonce nějaká zakázka, počka, bez stopy. Ono se by to neaktivovalo, saka ten úkol. Čekat, ne, zakinecká zakázka, to je, ne. Vedlejšák? Kde je ten úkol? Ano, tak. Ho nemůžu najít. Jo, tady je. Budu si s bylinkářem počkat, ale tady to už je datadisk srdce z kamene, takže tady to ještě dělat nechce vlastně. No, dobrý. Protože ty srdce z kamene budou rozdělený zvlášť a stejně tak jako bude zvlášť o víně a krvi datadisk, takže... Takže tak. Tak tady v Novigradu už nic víc nemáme, jenom se kouknu tady ještě na mapu. My jsme tady měli mít ještě snad nějaký vykřičníky a tak. Tady to si taky můžeme už dát pryč, tady tu značku. Tak, škoda, že jsem to nabral teď, já jsem to nevěděl, sakra. Tak. A tady nějaký dostupný úkol. Takže musíme k značce. Tak a semka. Tady jsou vždycky takový fronty, hrozný. Tak už máme večer, tyva, takže to bylo prostě na celý den, no. Taky něco se fakt nezastaví, hele, klapná. Tyva, jde to seš, holka, ušata. Tak. Jaj, pečka, já jsem blbej, ty vole, já jsem vzal zrovna ten úkol, kde je ten glide jenom. Tak, můžeme se podívat na ten ostrov. A jsem si už úplně jistý, co tam je na tom ostrově. Tak, ono se tam ale nějak asi jde, tady jsme vlastně začínali. Tam bude asi nějaká potvora na zakončení, řekl bych. Ty vole. Jdeme se tady kousli trošku. Tak, hlídaný poklad. A kde jsou potvory? Tak, nějaký dopis. Tak, nekeři, pojďte. Co jsem udělal? Tady to jsou úplně na nízkém levelu, takže asi pohoda. Tady bych potřeboval ještě nějaký ty, počkat, červený mutagen myslím, abych si mohl něco vyrobit. Nevím co konkrétně, v alchymii. Tak, já nevím, ani co hledám. Počkat. Cenosti, jo, hledám. Dobře, hledáme cenosti. A tady to vypadá, že by tady mohlo něco být. Nebo? Tak, hotovo. Tak a teď to teda budeme muset teda i ukončit, protože už máme teda celý den už za sebou a konec je epizody. Takže
necháme si teda další úkoly na příští díl. Ještě totiž nemáme tady něco ze Skellige, máme tady vlastně ocelové pěsti. Zároveň máme i na Skellige tadyto věž z čistého nebe. A co tady ještě máme? Zakázku máme na Skellige, máme tam sběratelskou to. Máme akorát najít jeden ocelový meč školy Griffa. To je vlastně na ty mistrovský úrovni. Takže to ať máme konečně. No a ještě máme tady vlastně na Kaer Morhen, máme tady dvě takové jakože polozakázky, nebo těžko říct, protože nám za to nikdo asi nezaplatí, za to dostaneme jenom zkušenosti, protože se to nachází vlastně u nás, no. Takže to bychom takhle mohli nějak skloubit dohromady a potom vlastně už zbývá všechno jenom v Novigradu, tady ten hlavní úkol a pokud se nemýlím, tak bychom měli mít ještě nějaký vykřičníky na mapách, to bychom si mohli sezbírat, protože vidím, že tady máme jeden vykřičník a no, já už ani nevím kde, jako ještě koukneme se na Skellige, jestli jsou tady nějaký vykřičníky, určitě tady budou nějaký vykřičníky, jako těžko říct, teďko na potvoru já asi nenajdu, že jo. No tak uvidíme v příští epizodě, protože stejně jako musíme na Skellige. Máme tady hodně i těch otazníků, jenže všechno se to nachází takhle jako v tom, takže to určitě nebudu dělat všechno. Ale za kamerou jakože si něco takhle jakože udělám, ale to spíš až dohraju úplně Zaklínače. Tak jo, ještě se koukneme teda na ten Kaer Morhen, můžeme se tam vůbec portnout? Doufám, že jo. Jo, mělo by to být OK. Tak bychom to mohli asi začít příští epizodě na Kaer Morhen. Mně to tak přijde. Jo, to by možná bylo nejlepší. Tak jo. Budu teda rád za každou podporu, za každý komentáře, lajky, jestli jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje tvorby. A u dalšího dílu zatím čau.